Tak jsme si povídali o tom, co je novýho, víte, na čem pracuju já, na čem on, no. Tak hlavně nonverbálně z mé strany, já moc té angličtiny jsem nepobral, jo. Tak on furt na mě yes, já jsem vyprávěl, on yes, já jsem sežral všechny táčky. Já nevím, jestli to platil, já nevím, ale jsem byl přežraný, jsem to on potom na mě pif, a já ti rozumím, ty jedeš točit nějaký akčňák, no jo. Já zase dělám pich, no, on si myslel, že točím porno. Já mu anekdotu, on mě anekdotu, já nonverbálně, on jako slovně, já jsem mu nerozuměl, ale smál jsem se, ono se to sluší, víte. No a tak jsme si povídali, on po mně chtěl, abych mu poslal svoje portfolio, víte. No člověk nikdy nemůže vědět, kdo komu může dřív dohodit roli, víte to? No tak v té ordinaci už taky hráli všichni.